Dobrý den, přátelé! Zase tu máme první den v týdnu, zase tu máme pondělí a s ním monitor. Dnes je 13. května a jsme uprostřed ledových mužů. I když to tak podle toho, co vidíte venku, nevypadá, nepti přišli před nedávnem a skutečně se předvedli v plné kráse. A protože, jak jsem mi řekl, jsme uprostřed triumvirátu ledových mužů, tak když měl včera svátek pankrác a zítra ji bude mít bonifác, no tak dnes má svátek servác. A to je jméno, které má několik významů, ale jestliže má být nositel jména servác strážcem, což je jeden z jeho významů, bude zřejmě strážcem zimy. U nás je toto jméno totiž spojeno především s lidovými pranostikami. Už jsem se zmínil, že Servác je druhým ze tří ledových mužů, kteří ovlivňují úrodu v novém roce. Servác je tak především ochráncem úrody, proti jarním mrazíkům nebo přemnožení hlodavců. Jméno Servác se užívá i ve zkrácené verzi Servac a nemá ženský protějšek. Českou obdobou jména je Chranibor a nebo také Branibor. Jméno Servác nebo zastaralé Servácius se vyskytuje i na Slovensku. A zase jak v Němčině, tak ve francouzštině, španělštině, ale i maďarštině, polštině a srbochorvačtině zní foneticky toto jméno velice podobně. Křestní jméno Servác má svůj původ v latině. Pochází z latinského slova servare s významem uchovat, uchovávat nebo obsluhovat. Jméno servát se tak z latiny překládá jako uchovatel, strážce, ale taky jako osvoboditel, zachránce nebo zachráněný či obsloužený. Pokud je mi známo, díky posledním známým statistikám, tak serváců je u nás pouho pouhých pět. Tak vše nejlepší, milí servácové. No a na dnešní den připadají také mezinárodní dny. Tak třeba Mezinárodní den Falun Dafa. Pokud jste tento název nikdy nezaznamenali, tak se tomu ani nedivím. Falun Dafa je totiž meditační cvičení, jejímž zakladatelem je učitel Li Hung a prý je toto meditační cvičení po celém světě velice oblíbené a proto se v tento den konají ukázky tohoto meditačního cvičení a jeho účinky. A dalším důležitým dnem je Světový den koktejlů a neb den, kterým se připomíná první zmínka o koktejlu jako takovém. To se takhle psal rok 1806 a koktejl byl prvně zmíněn v časopise The Balance. Napsaný článek nebyl na první pohled trhákem, obsahoval však reakci neúspěšného volebního kandidáta, který svůj výsledek ve formě zisku a ztrát popsal následovně. Ztráty 720 grogů, 17 grogů z brandy, 32 ginslingy, 411 sklenek hořské, 25 koktejlů a volby zisk žádný. Tak se teď se sklenkou koktejlu přesuňme k malému historickému okénku. 13 května roku 609 papež Bonifác IV mění Pantheon na křesťanskou baziliku. 13 května 1717 se narodila Marie Terezie, uherská královna od roku 1741 a česká královna od roku 1743. 13. května 1736 se v Brně konal první historicky zdokumentovaný ohňostroj. Uskutečnil se ke korunovaci milostného obrazu Pany Marie Svatotomské. A 13. května 1846 vyhlásili Spojené státy americké válku Mexiku. 13. května 1911 došlo k symbolickému počátku českého letectví. Ten den při letu z Pardubic do Velké Chuchle Jan Kašpar překonal za 92 minut ve výšce okolo 800 metrů 121 kilometrů. A 13. května 1917 se odehrálo první ze série šesti mariánských zjevení ve Fátimě. O rok později, 13. května, přečetl Alois Jirásek ve Smetanovně síni Národní přísahu, manifestační vystoupení představitelů politického a kulturního života na podporu českých národně politických požadavků. 13. května 1923 zemřela ve věku 73 let. Charlota Garik Masaryková chod československého prezidenta Tomáše Garika Masarika. No a 13. května 1938 československá vláda schválila návrh národnostního statutu. Hlavními zásadami se měly stát samozpráva a poměr Čechů s Němci při zastoupení v úřadech a podnicích. A 13. května 1945 Došlo k obnovení činnosti židovského muzea v Praze. V roce 1981. 13. května došlo k neúspěšnému pokusu o atentát na papeže Jana Pavla II. Papež byl zraněn, atentátník Mehmet Ali Akča byl zatčen. A v roce 1985. 13. května došlo ve Filadelfii k policejnímu zásahu, Označovanému jako bombardování MOVE. 13. května 2001 se český reprezentační tým stal po třetí po sobě mistrem světa v ledním hokeji. No a 13. května 2016 provedli lékaři z IKEMu a fakultní nemocnice v Motole v Praze první transplantaci dělohy u nás. Takto je závěr malého historického okénka. A teď už jsou na řadě pranostiky pro tento den. První zní Před servácem není léta, po serváci veta. Druhá říká Pan serbony pálí stromy. A nakonec do třetice ta nejznámější praví Pankrát servác bonifác, ledový muži spalují mrazem ovoce i růži a máme tady teplotní rekordy pro 13. května. Nejnižší zaznamenaná teplota na serváce ku podivu není pod nulou, ale plus 1,9 stupně Celzia a ta nejvyšší známá je z roku 1945 plus 30,8 stupně Celzia. No a průměr zaznamenávaný od roku 1961 je pak plus 15,3 stupně Celzia. Tak to by bylo na úvod dnešního monitoru vše, a ten se může vydat do vod mediálního prostoru. Dnes začneme necenzurovanou pravdou. Velká Británie nepodepíše pandemickou smlouvu VHO. Den za dnem přibývají státy, které odmítají podepsat pandemickou smlouvu, tedy dohodu. Což by mohlo vést nakonec k tomu, že tento nebezpečný dokument ani nezíská dostatek hlasů ze strany členských států VHO. Připomínám, že už za něco více než dva týdny začíná schromáždění na půdě VHO, kde má dojít ke schválení nejen pandemické smlouvy, ale také nových mezinárodních zdravotních předpisů. V případě pandemické smlouvy je nutné získat alespoň dvě třetiny souhlasných hlasů členských států VHO. Nicméně, vzhledem k mnoha různým připomínkám a již deklarovanému odmítnutí ze strany některých zemí, není vůbec jisté, že bude schválena. Dosud se již proti pandemické smlouvě vymezilo například 11 sankcionovaných zemí s tím, že je pro ně dohoda diskriminační, a dále je proti i nemalá část afrických zemí, ale například i Indie. A stopku pandemické smlouvě však vydal i nizozemský parlament. Odmítá jí údajně i slovenská vláda a nyní i britská. Ta právě tento týden oznámila, že odmítá podepsat pandemickou smlouvu Světové zdravotnické organizace. Spojené království je rozhodně proti takovým závazkům souvisejícím s očkováním a nepodepíše žádnou formu pandemické dohody, která by podkopala britskou suverenitu, uvádí se v prohlášení. Předpokládám, že právě britský vzor by mohl posílit nebo podnítit i některé další západní země k přehodnocení, neboť jak známo mnohé vlády se řídí svými hegemony. Byl by tedy velmi žádoucí, co nejdřív, ideálně již příští týden, dostat toto téma přetřes třeba i v naší sněmovně, která je snad jednou z mála v celé Evropě, kde se toto téma vůbec neprobíralo. Pokud by se nakonec stalo, že pandemickou dohodu odmítne více než třetina členských zemí, tak nebude schválena. Oproti tomu změny mezinárodních zdravotních předpisů požadují jen 50% souhlas, takže v tomto případě lze očekávat schválení. I proto je nyní optimismus stran pandemické smlouvy předčasný. Nové mezinárodní zdravotní předpisy nejsou o nic méně diktátorské a v podstatě podobným způsobem jako pandemická smlouva převádí veškeré kompetence stran zdravotnictví, ale nově i klimatu právě na VHO. Pokud stejné země, které odmítnou pandemickou dohodu, zvednou ruku pro VHO, pak lze jejich odhodlání ochránit suverenitu považovat za falešné. Každopádně už za tři týdny budeme mít zase o něco více jasno. Právě vlády, které pomohou schválit nové mezinárodní zdravotní předpisy, lze považovat za plně loutkové, neboť jsou ochotny odevzdat to nejdůležitější suverenitu vlastní země. A pojďme dál. CZ24 za pomocí různých zdrojů otiskl článek Macron je nebezpečný a musí se léčit. To uvedl na adresu francouzského prezidenta Salvini. A uvádí to například Le Figaro. Místo předseda italské vlády Matteo Salvini se tvrdě opřel do francouzského prezidenta Emanuela Macrona. Kvůli jeho opakovaným výrokům o možnosti vyslat na Ukrajinu západní vojáky mu zkázal, že je nebezpečný a musí se léčit. Stejně se bývalý ministr vnitra a nyní ministr dopravy vyjádřil o bývalém italském premiérovi Mariu Montim. Tak informuje italská ANSA a nebo také francouzské Le Figaro. Rozčiluje mě, že po Macronovi dnes i Monty mluví o vyslání italských vojáků do bojů na Ukrajině. Tito muži se musí léčit. Ti, kteří takto uvažují a říkají to, jako by to byla normální věc, to platí pro Macrona i Montiho, jsou nebezpeční. Když mluvíme o italských vojácích, kteří mohou jít bojovat a zemřít na Ukrajinu, považuji to za velmi vážnou věc, uvedl Salvini ve středu. Francouzský prezident Emmanuel Macron už několikrát v minulých měsících mluvil o možnosti na Ukrajinu vyslat vojáky NATO. Velkou debatu kolem vyslání vojáků na to na Ukrajinu rozvířil v únoru slovenský premiér Robert Fico, když veřejně odmítl vyslání slovenských vojáků na Ukrajinu poté, co o tom diskrétně hovořil Macron na setkání státníků v Paříži. Téma se řešilo i na následném samitu V4 v Praze. Macron později uvedl, že by v případě francouzských stát, v případě, že by na Ukrajinu vojáky poslal, nežádal pomoc na to. Macron o možnosti vyslání vojáků opět mluvil na začátku května. V minulých dnech se tématu chopila Litva, když tamní parlament povolil premiérce nasadit litevské vojáky na Ukrajinu kvůli výcviku ukrajinských vojsk. Salvini už se proti Macronovým výrokům ohledně Ukrajiny v minulosti ohradil a označil Macrona za válečného štváče. Svými slovy je Macron nebezpečím pro naši zemi a pro tento kontinent, tvrdil Salvini na březnovém sjezdu Evropské parlamentní frakce Identita a Demokracie, jejímž členem je jeho strana Liga. V sjezdu se účastnil mimo jiné i šéf portugalské národně konzervativní strany Čega André Ventura, či líde francouzského národního združení Jordan Bardella. Nechci svým dětem zanechat kontinent připravený vstoupit do třetí světové války, dodal Salvini. A teď je tu AE News. Zelenský se strhaným obličem oznámil novinářům zahájení ruské ofenzívy ve směru na Charkov a Pentagon tvrdí, že jde o počátek operace na obsazení Charkova, s cílem rozmělnit již tak prořídlé obrané ukrajinské linie. Ukrajincům chybí vojáci, ale ty neumíme ve zbrojovkách vyrobit, zaznívá z kongresu. A italský list se dostal k materiálům, že na to by mohlo pro operaci na Ukrajině mobilizovat až 100 000 vojáků. Sotva skončila přehlídka na rudém náměstí a o dva dny dříve inaugurace staronového ruského prezidenta v tom okamžiku se začaly dít věci. Ruská armáda zahájila v pátek 10. května v ranních hodinách novou frontu ve směru na Charkov, po odě se druhé největší e, ruské město na Ukrajině a Kiev nařídil evakuaci pohraničního města Volčansk. Ruská generalita mlčí bez jediného tiskového prohlášení, což naznačuje napětí okolo toho, kdo bude jmenovaný novým ministrem obrany. Toho bude vybírat podle ruské ústavy přímo osobně Vladimír Putin a může se stát cokoliv. Ruští novináři spekulují a skloňuje se jméno Alexe Djumina jako nového ministra obrany, který si odskočil do funkce gubernátora Turské oblasti, přestože jako generál poručík již sloužil krátce v letech 2015 a 2016 jako náměstek ministra obrany Sergeje Šojgu. Pokud se chystá změna na pozici, tak je jasné, že novou ofenzívu oznámí a bude mediálně řídit už nový ministr obrany. Skutečnost, že ruské vojenské orgány mlčí o nové operaci na charkovském směru nahrává spekulacím, že Šojgu skutečně skončí a bude nahrazen. Vojenské operace v Rusku samozřejmě neřídí ministři obrany přímo, ti mají víceméně civilní zaměstnání a statutární roli resortu obrany, protože řízením operací na bojišti se zabývá generální štáb. Takže ke spuštění ofenzívy a nové fronty není zapotřebí ministr. K čemu ovšem je zapotřebí ministr? Je komunikace armády směrem na venek s veřejností. A právě proto, že jméno nového ministra obrany ještě nebylo oznámeno, tak ministerstvo nemůže s veřejností komunikovat. Šojgu totiž společně s ostatními ministry Mišustinovi vlády složili své funkce i hned po inauguraci Vladimíra Putina, tedy v souladu s ústavou. Celé to vypadá, jako kdyby novou frontu ve směru na Charkov měl oznámit až nový minister obrany. Musíme se prozatím tak spokojit jen s prohlášení opačné strany, tedy Ukrajiny. Volodymyr Zelenský v pátek novinářům oznámil, že Rusko otevřelo novou frontu na charkovském směru a Rusové zahájili dělostřeleckou přípravu. Zelenský byl celý přešlý a měl strhaný obličej. Situace je podle všeho opravdu vážná. Rusové přijmají kapacitu a schromáždili početná vojska, která na tomto směru mohou nasadit, ale Ukrajina je prý připravena. Vývoj situace nejprve oznámilo Ukrajinské ministerstvo obrany, které dříve během dne prohlásilo, že ruské síly zaútočily na obrané pozice u pohraničního města Volčansk. Útok byl doprovázen silným leteckým bombardováním, uvedlo ministerstvo a dodalo, že boje různé intenzity pokračují podél ruské hranice s Charkovskou oblastí. Tato tvrzení dále posílil Volodymyr Zelenský, který zdůraznil, že ukrajinské jednotky jsou dobře připraveny odrazit ruské útoky v oblasti. Rusko může posílit a nasadit své síly, ale my jsme to věděli a se vším jsme počítali, řekl Zelenský na tiskové konferenci po setkání se slovenskou prezidentkou Zuzanou Čaputovou v Kijevě. Podle některých ukrajinských médií se však ruské armádě podařilo postoupit a obsadit několik osad podél hranice. Ukrajinský novinář Juri Butusov o němž se všeobecně předpokládá, že spojován s bývalým prezidentem Piotrem Porošenkem tvrdil, že ruské síly během rána a dopoledne obsadili oblast o rozloze zhruba 30 km čtverečních v blízkosti hranice. Podle jeho informací se zmocnili obcí Streleče, Krasnoje, Pilnaja a Borisovka. S tím, že probíhají boje ve směru na Volčansk, což je logistický úzel AFU v celé oblasti. Ruské telegramové kanály v pátek večer už potvrzují, že ofenzíva se rozjela naplno a k hranici se blíží obrněná ruská technika. Místní pozorovatelé hlásí mohutná světla z dálky desítek kilometrů a masivní dělostřeleckou přípravu. Přestože ukrajinská obrana v oblasti disponuje s pravodajskými informacemi o hrozícím útoku, ukázala se jako neúčinná, tvrdí Butusov. Novinář rovněž naznačil, že útok byl navzdory oficiálním tvrzením o opaku poměrně malého rozsahu, přičemž se zúčastnilo až pět pěších praporů. Podle všeho šlo o tzv. průzkum bojem, a teprve po kterém následuje hlavní ofenzíva. V posledních několika měsících byla tato oblast využívána ukrajinskými silami k nevybíravým útokům drony dělostřelectvem a raketami vystřelovanými z českých raketometů RM-70 Vampír na ruské pohraniční oblasti především na Belgorod a došlo k několika neúspěšným pokusům o prolomení hranice. Ruské vedení důsledně varuje Kiev a jeho západní podporovatele před útoky hluboko na jeho území, a prezident Vladimir Putin navrhl vytvořit na Ukrajině podél hranic bezpečnostní zónu, která by takovým úderům zabránila. Moskva neuvedla žádný časový rámec, kdyby taková zóna mohla být vytvořena, ani jak hluboko do území Ukrajiny by zasahovala. Americký Pentagon ale v pátek uvedl, že podle zdrojů amerických tajných služeb je otevření nové fronty pokusem Kremlu zasadit Kijevu definitivní ránu, protože už tak prořídle řady ukrajinských vojáků. Na obrovsky dlouhé frontě nyní prořídnou ještě více, protože Ukrajina bude muset oslabit své pozice jinde a přesunout je do Charkovské oblasti. To by mohlo vytvořit kritickou situaci a průlom ukrajinské fronty na jiných místech frontové linie, protože takto prořídla obrana již nemusí být schopna zadržovat Rusy na všech místech frontové linie, což se vlastně konec konců už stejně nedaří a Ukrajinci ustupují na všech směrech. V americkém kongresu dokonce prosí CNN zaznělo v pátek v podvečer, že i když kongres schválil Ukrajině nový zbrojní balík tak, Jednu věc americké zbrojovky bohužel vyrobit neumí, a to jsou dostatečné zásoby ukrajinských vojáků. A mobilizace se prý Ukrajincům nedaří. Odpověď na vyřešení tohoto problému zřejmě již na to má připravené, ale jde zatím o neveřejný a utajný materiál, ke kterému se prý dostal italský list La Repubblica. Podle jeho informací stanovilo na to dvě červené linie na Ukrajině, při jejich překročení ruskou armádou by Aliance mobilizovala minimálně 100 000 vojáků. Jak se uvádí v dokumentu, Aliance se zatím nezabývá formulací konkrétních operačních plánů. Jedná se pouze o úvahy a formu krizového scénáře. Nicméně podle listu se jedná o první případ, kdy Aliance určila, byť utajovaným způsobem, určité červené linie, jejíž překročení by mohlo vést k nasazení aliančních jednotek na Ukrajině. La republika zmiňuje nejméně dvě takové linie. První se týká běloruského zásahu do války. Na to považuje hranici mezi Ruskem a Ukrajinou za příliš dlouhou a zranitelnou. Aliance se navíc domnívá, že v případě prolomení fronty by se otevřel koridor právě mezi Ukrajinou a Běloruskem. V průběhu toho má Aliance zájem zabránit Minsku, aby toho využil. Podle italských novin se však pravděpodobně jedná pouze o varování pro případ, že by se Rusku podařilo prolomit obranu Ukrajiny. Druhá červená linie se týká Moldavska, konkrétně možnosti, že na něj Rusko zaútočí. Článek zmiňuje i další ruské provokace proti Polsku nebo pobaltským republikám. La Republika tvrdí, že se stále jedná o preventivní retoriku, která má Rusko odradit a dát najevo, že Kreml by v případě překročení červených liní počítal spíše ztráty než zisky. Lis však neupřesňuje, kdo by tyto ztráty Rusku způsobil. Ukrajinci již nemají takovou moc. Je proto nutné zvážit, kdo by mohl splnit podmínky pro intervenci na Ukrajině, jak je stanovila Organizace Severoatlantické smlouvy NATO. Oleksandr Syrský, šéf ukrajinských ozbrojených sil, potvrdil, že situace na frontě se zhoršuje, přičemž rusové by mohli obsadit město Časifjar na východě země již tento týden. To by jim otevřelo cestu k dalšímu postupu. Podle Amerického institutu pro studium války soustředuje Rusko u hranic s Ukrajinou oddíl o síle přibližně 50 tisíc vojáků s úmyslem zaútočit na Charkov, jak ve čtvrtek informoval italský list. V pátek ruská armáda skutečně otevřela novou frontu ve směru na Charkov. Panečku, to je rychlost. Podle amerického listu Wall Street Journal je však nepravděpodobné, že by Rusko v blízké budoucnosti přímo zaútočilo na některou z členských zemí Ev Severoatlantické aliance. Listla republika nicméně tvrdí, že NATO by mohlo v krátké době mobilizovat 100 000 vojáků a to i přes logistické problémy, které to může přinést. Otázkou zůstává, jaké konkrétní úkoly by tyto jednotky na ukrajinském území plnily. Italský deník předpokládá, že vojákům může být přidělena konkrétní oblast pasivní ochrany nebo mohou být vyzváni, aby přímo reagovali na ruské útoky. Ukrajina sice může disponovat miliony zbraní a munice, ale chybí jí vojáci, kteří by dokázali udržet celou frontu. Přesně tento problém měl nacistické Německo na konci války. Zbrojovky po celé říši jeli nepřetržitě a chrlili zbraně až do samotného konce, především zbrojovky v protektorátu, které se zastavily až odpoledne 7. května 1945. Německu však chyběli ke konci války vojáci, kteří by s těmito zbraněmi mohli bojovat. Ve stejné situaci se ocitla Ukrajina. A protože vojáky nelze vyrobit na soustruhu v továrně, je jasné, že Evropu čeká pozemní mise vojsk NATO na Ukrajině. Není totiž už na co čekat, protože rusové po otevření fronty na Charkov vytvoří situaci, že Ukrajina už nebude mít dost lidí na udržení všech linií a směrů. Tak pojďme dál. Je tu E-Republika a Václav Umlaov. Osudový rok, kdy Západ začal nenávidět Nové Rusko. Nový sen západních elit o dobytí Ruska opakuje neúspěšnou invazi západu do tehdy vznikajícího Leninova Ruska ještě nikoli v Sovětského svazu. Jen se oprášil starý scénář, dnes prováděný pomocí technologie barevných revolucí. Píše se 7. květen oslava ukončení války druhé a pilná příprava války třetí. Začněme Ukrajinou, která už pod taktickým vedením na to de facto prohrála válku s Ruskem. Nechám odborníkům, jako je Svatoš, aby komentovali frontu v Novorusku. Neonacisté v ukrajinské armádě se asi inspirovali příkladem historickým a pokusili se zopakovat neúspěšný atentát na Hitlera v roce 1944. Akce se opět nezdařila, tentokrát v případě Zelenského. Náš web už poslední rok více méně frontu nekomentuje. Válku jako prohranou jsme začali analyzovat roku 2014 a za prohranou jsme ji označili v roce 2021. V článku Západ zničil Ukrajinu a žene ji do války s Ruskem. Vojenská situace na Ukrajině se dnes dá komentovat jedině Švejkem. Tehdy Švejka propustili smírové CK armády, to byly časy. A ten Heitman von Kaunitz by dnes jistě pracoval v nějakém americkém think tanku a byl by nadějným kandidátem pro fialovou pětikolkovou partu na vládní či prezidentský post. Švejk na invalidním vozíku by chtěl táhnout na tehdejší mozku, což by mu dnes ukrajinská armáda přímo nařídila. Vys článek 19 tabulky o zdravotní způsobilosti ke službě citováno podle ukrajinského parlamentu. Ti polapení tuberáci to mají lepší, protože v první linii jistě nestačí nikoho nakazit. Rusko jako vítěz konfliktu určuje čas a místo, kde bude diplomaticky strapňovat Británii a Francii. Pochopitelně jeden den před inaugurací Putina jako prezidenta a těsně před oslavami výhry Sovětského svazu ve válce druhé. Takže bylo povolaným velvyslancům Francie a Británie na ruském zaminy vysvětleno, že by se měli zamyslet nad rozpoutáním války třetí, jestli na to mají. Faktické důvody znepokojení Ruska jsme dali v krátkých zprávách. Tak se k tomu nebudeme vracet. Vedení západu právě prohrává další proxy válku, a to jako obvykle v nejméně vhodný moment, kdy jsou v EU a USA důležité volby a fronta směrem na Slaviansk se hroutí tak rychle, že to propaganda ani s Čechům ani nestihne vysvětlit. Nezapomeňme, že přenos politické informace z USA do Čech jde několika stupni, kdy po každé vznikají pochybení a sekundární cenzura – Výsledkem zmršeného přenosu genetické informace v přírodě je genetická anomálie, většinou neplodná zrůda, což je v našem specifickém případě česky dezinformovaný ovčan. Lituji ho předem, co se dá dělat. Příští válku povedou prestituti jistě informačně lépe. Západní invaze do Ruska v roce 1919. Problém války na Ukrajině byl a je v tom, že rusové ne lidi, což západ dokázal dvojím podvodem zvaným Minské dohody a jednáním v Istanbulu v březnu 22. Žádná válka nemusela být, což po publikaci obou protokolů jednání uznávají i západní komentátoři. Západ stejně jako neonacismem prolezla Ukrajina nepovažuje Rusko za suverénní stát, vůči kterému by se měla dodržovat základní hesla Pacta sunt servanda. Podívejme se do historie první války západu s Ruskem, kde se tento postoj ukázal poprvé. Odkazuji na článek z webu Johna Helmera, který je nejdéle sloužícím západním zpravodajem v Rusku. Zmíněná špinavá malá válka, jak zní titul historičky Anny Rídové, má další pokračování z roku 2014 až dodnes. Britská historička Rýdová je akademicky decentní rusofobka oddaná impériu, takže její svědectví je pro nás dvojnásobně cené. Co bylo zajímavé na válce z let 1919 až 20? Podívejte se na mapu a srovnejte ji s neúspěšnou letní ofenzívou Zelenského v roce 2023 plánovanou pod vedením NATO. článek Proč Západ nevyhraje třetí světovou válku? A nyní k této původní předloze dané západní invazí z roku 1919. Podle generála Alfreda Knoxe, veditele britské vojenské mise na Sibiři, bělogvardějci byli stateční muži bojující za civilizaci, zatímco rudí bolševici byli krvavě potřísněnými bolševiky vedení židy. Tak trochu masaryk a legionáři v Rusku, že ano. Většina Rusů, jak napsal jiný britský námořní kapitán, byli převlékači kabátů, kteří měnili okamžitě strany. Sověty považoval za šílence, židy, vrahy a snílky. Jiný invazní britský důstojník si poznamenal, že ruský žid je bohužel nejodpornějším typem lidstva a v tuto chvíli jsou prokletím Ruska. Takže to máme černé na bílém, dokonce od rusofobní historičky. Jenže ta dala citacím jiné ideologické vyznění. Schrňme zápisky z tehdejší fronty v Rusku. Když bojujeme za hodnoty západní civilizace proti ruským podlidem, navíc židovskými kořeny, tak žádná civilizovaná pravidla nemusíte dodržovat. A to se týká bohužel i vedení války. Vys obrázek. Malá poznámka. Obrázek ukazuje chemickou bombu. Kterou Winston Churchill, tehdejší státní tajemník pro válku, nařídil v roce 1919, aby byla použita proti Rusům. Šlo o supertajné zařízení M, které mělo být použito, pokud je to zvlášť nutné. To jsou dnes ty rakety dlouhého doletu na F-16, které mají napadnout Moskvu. Rusové tehdy byli v dobré necivilizované společnosti. Na rusech. Visty biolaboratoře Pentagonu na Ukrajině se měly testovat v roce 1919 až 20 chemické zbraně, které pak Churchill nařídil použít k ničení indických a iráckých rebelů proti britskému impériu. Co je zajímavé dále? Vys přiznání Merklové, že minské dohody nebyly podepsány na to, aby je Západ dodržoval, ale aby získal čas na vyzbrojení Ukrajiny, a tady máte ekvivalent západní invaze do Ruska z roku 1919. Britský manuál vojenského práva té doby zakázal použití chemických zbraní v konfliktech mezi civilizovanými národy, v uvozovkách civilizovanými národy. Ale divoši, etonel lidi. Podle britského manuálu to znamená, že zákaz chemických zbraní neplatí ve válkách s necivilizovanými státy a kmeny. Takže rok 1919 vysvětluje motivy tažení Hitlera 1.0 skrze plán Barbarosa a prozatím neúspěšnou druhou Barbarosu podle upgradeu Hitler 2.0. Zatím ukrajinským vysokým velitelům nevyšel ten atentát, ale to píšeme teprve ekvivalent roku 1944, Tehdy nad Reichstagem ještě nevlála rudá vlajka a Hitler 1.0 byl ještě naživu. Připomeňme, že Rusové na Zelenského a Porošenka vydali zatykač za válečné zločiny. Zelenský de jure končí jako prezident 21. května 2024. To znamená, že 22. května to bude muž na zabití. Závěr Nový sen západních elit o dobytí Ruska opakuje neúspěšnou invazi západu do tehdy vznikajícího Leninova Ruska ještě nikoli Sovětského svazu. Jen se oprášil starý scénář dnes pomocí technologie barevných revolucí. S skutečně celý západní flop pro našince. Po vítězné válce nad ruskými barbary, vítězní kovbojové od černé skály zaberou černozem. Mezitím jimi na očkované zelené mozky, reálně skrze mRNA i neoliberálně ideologicky, na západě zničí zdejší sedláky, co je nám po nich. Jejich půdu zaberou ti kovbojové pro 15-minutová města s totální kontrolou zbytku zpytomělých EU obyvatel. Rusko se pak položí samo, přijede nový západní car, třeba nějaký Chodorkovský ze Švýcarska. Rusové si demokraticky zvolí nového Jelcina a konečně se budeme mít jako prase v žitě. Je to modelový drank nach Osten podle scénáře Hitler 2.0. Jak jinak také, když to plánují stejné elity. Prezident Pavel po 100 dnech. Tak jsme neválčili ani za čepičky. A nyní je tu krátce Jiří vyvadil a vaše věc. Konečně Hitlerovo Německo zvítězil. Kdyby Josef Goebbels žil, musel by nad současnými výroky českého prezidenta plakat štěstím. Petr Pavel u příležitosti výročí osvobození a nedá mi to, abych provokativně nedodal sovětskou armádou, když podle současného výkladu nás v podstatě osvobodili jen američané a spol. A příští rok to zřejmě budou už přímo Němci. Něco může být směšné a trapné, když cel zapomínáme na 150 tisíc vojáků Rudé armády, ale Petr Pavel se dostal na samotné dno, když pravil, Rusko rozpoutalo válku, která si s ničivostí nijak nezadá s druhou světovou. Petr Pavel, který má mimořádně vyvinutý smysl pro politického štaplerství, vždyť kdysi byl v socialistické armádě předsedou základní organizace KSČ, útvarové organizace, a sednatě bojoval proti americkému imperialismu, aby nyní postavil Rusko na úroveň nacistického Německa. Tuším, že je jediný na světě. Nejhorší na tom je, že není zase z vojenského hlediska nějaký vůl a ví, že Ukrajina prohrává a hlavně logicky i prohraje a Rusko vyhraje. Konec konců to i vyjádřil ve svém projevu na Vítkově. Pavel je podobná morální zrůda jako protektorátní minister osvěty Moravec, který byl nejprve podporovatelem prvorepublikové Masarykovi a Benešovy republiky, aby následně doslova ze dne na den začal organizovat podporu Hitlerovi. Tento člověk nesmí obhájit prezidentskou funkci na další období. Zase po čase přichází Verulant. Tlustý hasič a bachař. Ke dvěma stům českých generálů přibyli další. V České republice už živíme 200 generálů. Přesto prezident 8. května jmenoval 12 nových generálů. Byl mezi nimi ředitel jihomoravských hasičů Jiří Pelikán, velitel hradních hasičů Radek Stránský a ředitel věznice Příbem. Kverulant proti této drahé ukázce papalářské arogance protestuje. Žádá zastavení zvyšování počtu generálů a radikální omezení výsluhových příspěvků. Kabinet koncem dubna 2024 navrhl prezidentovi jmenovat 12 nových generálů. Prezident Petr Pavel navzdory k verulantovým protestům jejich návrhu vyhověl a na den vítězství 8. května jej jmenoval. Tlustý generál Brigádním generálem se stal Jiří Pelikán, ředitel hasičského záchranného sboru Jihomoravského kraje. Kverulant už dříve zmapoval, že hasičský záchranný systém Jihomoravského kraje pod vedením Pelikánovým vynucovalo připojení na pult centrální ochrany jen prostřednictvím společnosti Patrol šikanou těch firem, které s drahým poskytovatelem připojení nechtěli uzavřít smlouvu. Hasiči využívají pulty centralizované ochrany, na které jsou napojeny střežené objekty. Hasiči však tyto pulty nevlastnili a nevlastnili ani přenosovou síť, po níž se signalizace o požárech přenáší. Tyto služby pro ně bez výběrových řízení provozovali kámoši z firmy Patrol. To generovalo vysoké ceny pro všechny majitele připojených objektů a nejspíše korupci. Proto je Kverulan přesvědčen, že si pelikán povýšení do generálské hodnosti nezaslouží. Kerland je také přesvědčen, že jmenování zjevně obezního muže generálem je výsměchem všem mokrým hasičům, kteří si naopak naši úctu zaslouží. Generál pro 15 hasičů Dalším hasičem povýšeným byl velitel miniaturního hasičského útvaru ochrany Pražského hradu Radek Stránský. V tomto případě jde o pokračování absurdity, která má svůj počátek v roce 2015. Tehdy za prezidenta Miloše Zemana došlo ke změně zákona o hasičském záchranném sboru. Cílem této změny bylo to, aby byla malá hradní hasičská jednotka na úrovni a adekvátně reprezentovala prezidentovo sídlo. Proto byli hradní hasiči zákonem vyčlenění z hasičského záchranného sboru Prahy a postaveni na roveň krajským útvarům. A to i přesto, že podle zjištění lidovek měli hradní požárníci v roce 2015 pouhých 15 hasičů a velitele. Další bachař s generálem Dalším plukovníkem, z kterého se 8. května 2024 stal brigádní generál, byl Petr Červený – ani ten nevelí a nejspíš nikdy ani nebude velet žádné brigádě, tedy vojenské jednotce obvykle menší než divize a větší než pluk s počtem vojáků od tisíce do osmi tisíc. Petr Červený velí věznici Příbram s počtem tabulkových míst 324. Červený není zdaleka prvním bachařem jmenovaným generálem. Celkem jich už bylo jmenováno osm – Červený není ani prvním ředitelem věznice jmenovaným brigádním generálem Petrem Pavlem. Na státní svátek 28. října 23. Pavel, sám armádní generál ve výslužbě, jmenoval generálem Dušana Gáče, ředitelem vazební věznice Brno. Povýšení za zastrašení veřejnosti Dalším povýšeným byl ředitel Bezpečnostní informační služby Michal Koudelka – Navrhl to předseda vlády Petr Fiala. Koudelka povýšil z pozice brigádního generála na generálmajora. Přitom Koudelku prezident Petr Pavel jmenoval do první generálské hodnosti teprve nedávno a to 8. května 2023. Michal Koudelka pronesl na konci března 24 na tiskové konferenci tato slova. Bezpečnostní situace je nejvážnější od druhé světové války – Měli bychom si naprosto jednoznačně uvědomit, že to, co dělají ruští vojáci na Ukrajině, to, co dělají palestinští teroristé v Izraeli, by naprosto bez milosti a bez soucitu dělali také u nás. Kverulant není sám, kdo se domnívá, že koudelkův výrok o nejvážnější bezpečnostní situaci od druhé světové války byl naprostý žvást. Vždyť například v době ruské invaze do Československa v roce 68 nebo v době rozmístění komunistických raket na Kubě, kdy byl svět skutečně na pokraji třetí světové války, byla bezpečnostní situace násobně horší. Více například v článku Novinky Novinky.cz s výmluvným názvem s výrokem o druhé světové válce to šéf bys přehnal. Ve znaku bezpečnostní informační služby je latinské heslo Audi, Vide, Táce, které říká, že příslušník zpravodajské služby má poslouchat, vidět a mlčet. Koudelka se tímto heslem evidentně neřídí a nejen proto si dle Kverulantova názoru povýšení nezaslouží. Připomeňme si krátce, že Pavlův předchůdce na Pražském hradě Miloš Zeman byl ke Koudelkovi silně kritický a návrhu kabinetu jmenování Koudelky do první generálské hodnosti celkem sedmkrát nevyhověl. 150 armádních generálů Na návrh ministerně obrany Jany Černochové bylo na hradě jmenováno ještě dalších pět nových generálů vojáků z povolání. Michal Baran, ředitel sekce vojenského zdravotnictví ministerstva obrany, velitel kybernetických sil Radek Haratek, Martin Janatka, náčelník štábu velitelství pro operace, Jiří Líbal, velitel 4. brigády rychlého nasazení a Jiří Růžek, bývalý ředitel vojenského obraného zpravodajství. Počet vojáků jmenovaných od roku 1998 do první generálské hodnosti se tak zvýšil ze 146 na 151. Takový počet generálů na 30 tisíc vojáků není v civilizovaných zemích naprosto normální. Švýcarská armáda nemá ani jednoho generála. Švýcarská armáda má kolem 150 tisíc vojáků, tedy zhruba pětkrát víc než ta česká. Na rozdíl od ní ale nemá ani jednoho generála, toho může mít pouze v době války a musí ho volit parlament a jen na dobu konání konfliktu. Pokud nějaký vyšší důstojník, třeba jeden ze čtyř plukovníků, jede na zahraniční služební cestu, je mu na dobu trvání výjezdu propůjčena generálská hodnost, aby jednání probíhalo na stejné hodnostní úrovni. V České republice došlo k jmenování do všech generálských hodností od roku 1998 do roku 2023 ve 419 případech. Z toho 314 jmenování připadlo na vojáky, 42 na policisty, 13 na příslušníky tajných služeb, 620 na hasiče, 6 na celníky a 18 na bachaře. Šlo však o jmenování do všech čtyř generálských hodností, a to brigádní generál, generál major, generál poručík a armádní generál. Počet jmenování tak neodpovídá počtu osob, které mají generálskou hodnost. I 650 generálů je na Británii moc. Britská armáda má ve zbrani 110 tisíc mužů a žen. Má řádově větší bojové zkušenosti ze skutečných konfliktů i z mírových operací. Generálu přitom potřebuje oproti té české ani ne 30 tisícové armádě pouze třetinu. A to si lidé ze specializovaného armádního webu Proces stěžují, že jich má příliš. A to jich podle tohoto webu měla v létě 2023 jen 56, z toho 44 generálmajorů, řadových i záložních, 9 generálporučíků a tři generály. Finsko země s polovičním počtem obyvatelstva oproti České republice má poloprofesionální armádu a povinnou vojenskou službu. Na zhruba 20 tisíc mužů a žen ve zbraní ji stačí necelých 20 generálů a to mají ještě 870 tisíc osob v aktivních zálohách a válečné loďstvo navíc české politické reprezentaci ovšem není nikdo, komu tento až komický pozůstatek totalitní doby by vadil. Na co vůbec potřebují generály policie, hasiči, celníci a vězeňská služba? Jejich dodnes přetrvávající vnímání jako ozbrojených složek státu není nic jiného, než zděděná představa militaristické organizace komunistické společnosti z dob stalinské diktatury. Dokonce i za Rakousko-Uherska byl na podstatně větším území říše velitelem 16 tisícového četnického sboru pouze generální inspektor a nejvyšší hodností ve sboru byl plukovník. Policie měla výlučně civilní hodnosti policejních ředitelů, radů a komisařů. Generálové nástojí více než miliardu ročně. V České republice došlo do poloviny roku 24 k povýšení do generálských hodností ve 419 případech. Pouze asi v polovině případů došlo k povýšení do první generálské hodnosti. Předpokládejme, že polovina generálu je stále ještě ve služebním poměru a že náklady na každou jejich výplatu činí včetně všech příspěvků a odvodů 400 tisíc měsíčně. Generálové, tak nás na platech stojí miliardu ročně. Předpokládejme, že druhá půlka generálu již odešla do civilu. V takovém případě berou až do smrti výsluhové příspěvky. Kverulan zjistil, že průměrná výše výsluhového příspěvku u deseti nejlépe placených příjemců činila v roce 2023 73 000 korun měsíčně čistého. Navíc berou policejní generálové v důchodu. 86 tisíc korun. Nejméně bývalí celníci, a to 69 tisíc. Celkem 102 generálů nás v tom roce 2023, tak na výsluhách, stálo dalších 90 milionů. Podtaženo a sečteno, nás dvě stovky generálů stojí ročně téměř 1,1 miliardy korun. Kveruland proti této rozežranosti státu protestuje. Žádá zastavení zvyšování počtu generálů a radikální omezení výsluhových příspěvků. Následující je z různých zdrojů. Mám radost, Jásá Pekarová. Jinak nezvolitelná pěti demolice má totiž šanci, aby se dalším podvodem dostala opět alespoň do sněmovny. Korespondenční volba byla protlačena dál. Poslanci v pátek poslali možnost zavedení korespondenční volby přes druhé čtení k závěrečnému hlasování, a to ještě před startem hokejového mistrovství, na které podle mnohých ohlasů někteří z nich pospíchali. Mám radost, já sám předsedkyně sněmovny a šéfka top 09 Pekarová, Adamová. Posun k zavedení korespondenční volby. Bojujeme se stranami, kterým jsou naši občané lhostejní. Ano a SPD, ale tento boj bude úspěšný. Zavedení možnosti korespondenční volby pro Čechy žijící v zahraničí se ve sněmovně posunulo před závěrečné schvalování po mnoha hodinových debatách, které však podle některých ohlasů ukončilo to, že část osazenstva sněmovny chtěla stihnout zahájení hokejového mistrovství světa. Předseda poslaneckého klubu ODS Marek Benda ve sněmovně navrhl omezení obecné rozpravy, jelikož se dle něj některá vystoupení odchylovala od tématu. Mnoho hodin bylo stráveno zbytečnými řečmi. Opozice se dle něj snažila projednávání novely odložit, protože ví, že nemá šanci uspět. Teď tady zažíváme divadelko, které mi nepřipadá důstojné, říkal. Je nutné a je v souladu s judikaturou ústavního soudu přistoupit k tomuto omezení rozpravy, protože nemá charakter věcné rozpravy. Vysvětlil také svůj návrh, aby byl stanoven pevný čas pro hlasování na 18. hodinu. Po návrhu Bendy následovala na žádost opozičních hnutí Ano a SPD porada sněmovního gémia. Řekněme si celou pravdu, chcete jít na hokej? Svolali jste si mimořádnou schůzi a ten je pro vás důležitější. Poznamenala šéfka poslaneckého klubu Ano Alena Šilerová a vzala si půlhodinovou pauzu na jednání klubu. Je evidentní, že koalice se pokusila ukončit tuto schůzi tak, aby stihli hokejový zápas Česko-Finsko a že je to pro spoustu lidí tady v tomto sále důležitější než naše dnešní jednání a v uvozovkách nějaká korespondenční volba, mínil rovněž šéf poslanců SPD Radim Fiala, že poslanci místo sezení ve sněmovně se chtějí dívat na hokej. A fanoušci hokeje z řad poslanců nakonec opravdu mohli slavit, jelikož nakonec debata o korespondenční volbě v pátek odpoledne skončila ještě několik hodin před začátkem zápasu Česka s Finskem. Předloha k zavedení možnosti korespondenční volby tak má za sebou druhé čtení, což oslavila rovněž šéfka sněmovny Markéta Pekarová Adamová. Mám radost, korespondenční volba prošla druhým čtením, neskrývala nadšení. Chceme, aby Češi v zahraničí nemuseli cestovat tisíce kilometrů a mohli snadno využít svého ústavou daného práva volit. Bojujeme se stranami, kterým jsou naši občané lhostejní. Ano, a SPD, ale tento boj bude úspěšný. Využila též oznámení ke kritice opozice. Závěrečné schvalování možnosti korespondenční volby ze zahraničí by se mohlo uskutečnit ještě tento měsíc. Podle předlohy by ji pak v případě schválení mohli využít čeští občané, kteří budou zapsáni u místně příslušného zastupitelského úřadu do voličského seznamu při prezidentských, sněmovních a evropských volbách. Zatímco SPD vyzývá k zamítnutí návrhu, hnutí ANO by chtělo prosadit jeho úpravy. Poslancům ANO vadí například to, že by v cizině mohli hlasovat dopisem už v řádných volbách do sněmovny v příštím roce a trvají na odkladu účinnosti na rok 2026. Tady nezbývá než dodat vzhůru k dalšímu volebnímu podvodu. A na závěr tu mám komentář transparentní komedie, jejímž autorem je Jindřich Kulhavý. Začalo mistrovství světa v hokeji, o jeho kvalitě lze mít dopředu jisté pochyby, protože chybí jak výkvět kanadsko-americké NHL, tak i ruské KHL a za reprezentací ruská a běloruská. Když to schrneme, ti nejlepší a zároveň kandidáti na titul v České republice nejsou. Nechceme nijak snižovat nadšení pro sport u ostatních ani jejich umění, nicméně arogance a priority NHL a diskriminace ze strany Světové sportovní federace vůči Rusku a Bělorusku dělají z mistrovství světa v hokeji prostý pouťák. Sice s velkou propagací, ale bez vecholných výkonů těch nejlepších. K vyloučení ruských a běloruských sportovců z některých soutěží je fackou světa. Američané terorizují svět mnoho desetiletí, začínají jednu válku za druhou, prsty mají i v té na Ukrajině, ale o nucené absenci jejich zástupců nikdo nikdy neuvažoval. Ta historická nenávist vůči jinému úspěšnému, bohatému a hrdému národu, který si ještě dovoluje nemít bezmezný respekt západním hodnotám, navíc vlastní území, které se rozlohou a bohatostí na přírodní zdroje vymyká planetárním standardům, je prostě nekonečná a sebedestrukční. V Rusku už dávno vědí, že nesmí nic podcenit a zároveň jakýkoliv vlastní slabosti je pro Američany a nato impulzem k zvýšení agresivity vůči rodné zemi. Naštěstí si to vše velmi dobře uvědomí a zároveň dokážou svou velkorysost přenášet i tam, kde západ už natropil velké škody. Ostudné chování politiků se přenáší i do ochozů sportovních klání. Nedávno prezident Petr Pavel navštívil rugbyové utkání české reprezentace. Ukázal se na hřišti, potřásl rukou jedním z nejtvrdších chlapů v zemi, ale pro samotné rugby to má nulový dopad. Nadále finančně skomírá a přestože patří jeho mistrovství světa po fotbalovém a olympijských hrách na třetí místo ve sledovanosti sportovních akcí na světě, dokonce před F1, u nás má minimální mediální a ekonomickou podporu. Nepatří ani mezi 30 dotovaných sportů. Většina financí jde jinam nejvíce do prohnilého fotbalového a hokejového prostředí. Kdo nepoznal zázemí a zákulisí těchto sportů, hltá výsledky, sleduje přenosy a podivuje se nad částkami létajícími kolem těch nejpropagovanějších. Petru Pavlovi však o žádné rakby nešlo, jen se někde ukázal a tím jeho zájem skončil. A podobné to bude i na mistrovství světa v hokeji, kde už se také prezentoval a nejen on. Znovu zrození vlastenci Nerudová a Farský, kteří budou po případném zvolení do Evropského parlamentu kopat za Brusel a proti nám, zkouší v hledišti sbírat další politické body. Netvrdíme, že by politici nemohli chodit na sporty, ať si koupí v předprodeji stupenku, na stadionu popcorn nebo pivo u stánku, sednou si mezi ostatní a fandí komu chtějí. Nemusí se u toho fotit a poté to strekat všude tam, kam to jen jde. Protože když to systematicky dělají, zvláště když se blíží volby, jde o zcela umělou produkci vlastenectví. Většina z těchto pronárodních soudruhů by stejně mnohem radši zahalovala své ramena do různých modrožlutých hadrů, ať už ukrajinského či eurounijního původu. Celá ta falešná komedie je na zvracení. U Petra Pavla je převlékání kabátu běžné a nevíme, jaký další ohos má připravený ve skříni. Představitelé pěti koalice i ano jsou zásadně pro evropští, nikoli pro čeští, navíc inklinují mnohem více k nacistické ideologii a sudetoněmeckému německému landsmanšaftu, než k zaslouženým slovanským vítězům nad tímto zlem pocházejícím z Germánie. Jak si ignorují i dopady anglosaského přístupu ke zbytku světa, jehož důsledkem je i současná migrace z bývalých kolonií. Nekritické vzlížení k západu a nenávist k progresivnímu zbytku světa se fanděním v hlediští nijak nezmění. Samozřejmě i přes výše uvedené fandíme našemu národnímu týmu. Není v plné síle, nemá nejkvalitnější soupeře a nagáno je dávnou historií a důkazem toho, že lze vytvořit prostředí, kde se bez nenávisti a zášti sejdou ti nejlepší. K tomu však musí být vůle, kterou teď svět nemá. Dokud lidé nedostanou rozum, což je myšleno i v jiných oblastech než je sport, není naděje k setkání těch nejschopnějších. V politice, kultuře, sportu či vědě prostě nikde. Máme před sebou mnohem větší a těžší úkoly než je vítězství v hokeji. Bohužel. A to je pro dnešek vše. Od mikrofonu monitoru studia Kalich Svobodného rádia se s vámi loučí a nashledání zítra ovšem dálý bůh a cenzor se těší Ivan Votava. Nasledanou!